tak já jsem na kytaru začínal tak v 15, v 16, to jsem si koupil první desku, už ani nevím, co to bylo, ale nějak jsem si usmyslel, že se naučím hrát na kytaru, že budu jak Pete Townshend na tom pódiu, roztočím a no. Nicméně pak jsem začal chodit na klasickou kytaru, bral jsem lekce, ale abych řekl pravdu, tak mě to nějak nenadchlo, to byly vesměs samé etudy a to pro mě nebylo, že jsem žil rock'n'rollem, tak jsem toho asi po roce a půl nechal. Tak první kytaru, to jsem měl, tuhle starou Španělku, jsem sehnal přes kámoše, to byla snad po jeho bráchovi a jsem teda potom chodil na ty lekce. Ale mě to táhlo k té elektrice, že jo, to moje vzory to byly Rich Blackmore, Jimmy Page, Eddie Van Halen a tak vlastně asi po roce jsem si koupil tu první elektriku, to byla nějaká Ibaneza. To jsem měl přes inzerát, prodával to kluk, co přecházel na basu. A jako kytara dobrá, sice dalo se na ní hrát, že jo, nebyla perfektní, hodně mi tam vadilo, že měla pevnou kobylku, neměla tremolo, takže jsem taky tahal za krk někdy, ale tak co už. No, cvičit, tak s cvičením problém nebyl, sice z začátku si trochu stěžovali, že jo, ale to se pak nějak vyřešilo, těm novým nájemníkům už to tak nevadilo, takže, ale co mě štvalo bylo, že jsem se dlouho nemohl nějak uchytit, ono je to docela o ničem, když si člověk nemá kde zahrát, že jo, no, tak jsem zkoušel i na ulici, vlastně kde se dalo. Ten festiák, to myslím, že hodně pomohlo. Tam jsme vlastně hráli s první kapelou a já myslím, že je dobře, že někdo něco takového dělá. To dá hodně i těm hráčům, i potom těm lidem, že jo. To je pravda, třeba na takový zábavě si ty dobrý muziky moc neužijou, že víme, jak to je. Upřímně, já jsem rád, že někdo něco takového dělá.